Hezký den, milí diváci. Tak po dlouhé době bych ráda přivítala Pavla Roška. Možná rok jsme se neviděli. No, to bude víc. A diváci se tě žádali, ptali se, co je s tebou, kde jsi. A já jsem slibovala, já věřím tomu, že už bude fit a zdrav. A že ho pozveme zase na náš novoroční rozhovor, povídání. No jak je vidět, tak se to povedlo, jsem tady. Ano. Zdravím všechny příznivce, posluchačice k sobě a moje fanoušky, který mě dlouho neviděli. Taky jsem dostal občas nějakou výzvu, co se mnou bude, proč tam nejsem, že to hledají. Ano. No, ale bohužel bylo takový období, který se nedalo nějak překlenout, tak jednoduše bych mávl. Vždycky, když jsem chtěl něco udělat, jakože zajet sem za váma, tak mi do toho něco přišlo. Ale ne, že by to bylo jakoby takový náschvály, ale vážný věci. Zase se mi vrátily bolesti žaludku, měl jsem neustálý problémy, nemohl jsem pořádně jíst. Teď už jsem na tom šla dobře, dokonce jsem se pár kilo přibral, byl jsem opravdu hodně vychrtlej před tím loněm. Opravdu lidi říkají, co je se mnou, a já jsem říkal, nevím, jako, co se to děje, ale jak je vidět, tak proběhly nějaké procesy, které asi měly proběhnout, a teda doufám, že jsou poslední, protože bych to asi už nepřežil. Jo. Tak doufám, že to všechno bude v pořádku. Letošní rok začínáme 2024, no, tak já doufám, že dnešní zprávy které, nebo informace, které přináším, budou hodné toho pokračování a aby ty lidi dostali nějakou zprávu ode mě, kterou si žádali, takže to můžeme zkusit. Jo. Pavlíku, a než se pustíme do roku 2024, shrneme tím, my jsme se neviděli přes rok, shrneme ten poslední rok. Jo, dobře. Já jsem viděla fotky, co jsi nafotil za ten jeden rok, co jsme se neviděli. Mně to připadá, že to je neuvěřitelný, tak zhmotněný, že nejenom, že ty máš čím dál lepší navibrovaný fotoaparát, ale jak jsou neuvěřitelně zhmotněný, třeba ty šediváky, to je, no, to bere dech. Čiže právě, že oni, jako čím více teď jako tady probíhá ta příprava, jo, jako to rozlišení, ta předobrování toho lidstva a tak dále, tak oni sami, protože už jsou taky nedočkaví, taky by chtěli, pořád očekávají od nás něco, nějaký vstřícný krok, nějaký chtění od nás, jo, takže oni se snaží jako nám víc přibližovat a jsou tady i národy, které dopravdy se nás jenom tak jako zdály, jako proletěli kolem naší planety a řekli, tam radši neletíme. Ale dneska říkám, hele, jdem se tam podívat, protože dostal jsem tyhle ty zprávy, že oni mají větší zájem, jak to vlastně dopadne. Jo, co se tady vlastně odehrává momentálně na tomto světě, jak pro ně je velmi zarážející, tak proto jako začínají nás lidi být sledovat, jestli to je jenom zásluha nějaký malýho procenta obyvatelstva, třeba těch vedoucích sil, jo, jak bych to řekl, anebo jestli to je v zájmu toho obyčejného obyvatelstva. Takže začali přilítávat častěji a víckrát. A to, jak jsem popisoval, že přilítají jedno, dvě, tři lodě třeba na jednou nebo tohleto, tak já mám i fotografie, které jako bohužel nejsou natolik zředitelné úplně, protože jsou třeba jako lodě velmi daleko, jsou jenom takový čár, ale jo, takže to nechci jako ukazovat, ale chci říct, že ty průlety tou bránou tady sem jsou už po stovkách. Přesně tak. Desítky, tak, ano. Stovky, jo, dopravdy lodí, který přilítají, ale různých typů nových. Jo. A zjistil jsem, že těch disků jako takových je tady jakoby míň, že sem začínají lítat národy, který mají ty prodlouhřejší lodě, ty doutníkového typu, jak ano. My říkáme. A to jsou lodi, které jsou procestovány na velkou vzdálenost. To znamená, že jsou hodně jako daleko. Takže o nás se teď zajímají i lidi, nebo bytosti, nebo národy a civilizace, které jsou vzdáleny našemu hmotnému světu, čili které jsou v jiných hustotách. A co to je třeba za národnosti takzvaně, nebo za civilizace? No právě, nejenom to, že jsem pořád lítali ty Plejáďani a ty Liřani, vlastně to je skoro jedna společná frakce, protože dneska vlastně ta Galaktická federace světů a tyhle ty různý konfederace všelaky těch národů jsou tak rozrostlí, že jsou to desítky tisíc civilizací, které se přihlásily na tomhletom projektu. Protože už to jakoby začíná vrcholit. Protože když jsme začali kdysi dávno, když tak budu mluvit
za ně. S jo? Transformací? Jo, tou přípravou na tu transformaci toho lidstva. To není jenom, že jsme začali před pár lety, jo, před nějakým 2010, ne, ne. To jsou věci, které jsou desítky a statisíce let už před náma, jo? Které měly svůj význam na počátku. U prvopočátku v podstatě toho terraformingu této planety. Toho oživení, to dodání energie, to, aby vlastně mohly ty bytosti, které jsem se mají transformovat tehdy a mohli vlastně udělat ten základ toho obyvatelstva, aby mohli v těch vibracích žít, jo? Aby to nebyla jenom temná mota, jo, ještě v tom rozvoji, ale aby tady byl ten vyšší svět, jo, už jakoby připravený. Takže hodně těch národů na tom pracovalo. Jo, naše frakce do Jeřanů tady byla hned od prvopočátku. A souvězdí vlastně kolem planety Man, to je centrální planeta Liry, kde je mnoho různých planet, třeba ten Man konkrétně je planeta, která má 12 měsíců. Jo? A je velmi zajímavá to, že je krystalická. Jo? Ty civilizace jsou z krystalického původu, vlastně tam už není ten matroš jako ten starý, ale jsou tam vlastně jenom ty krystaly. Jo? Není to na té hmotné úrovni toho, čeho se vlastně skládal do nedávna ty národy a ty civilizace. To je uhlík, že? Nebo křemík, ne? Křemík, jo. Dneska to je vlastně na krystalech všecko. Takže ty Liřané jsou vlastně krystalický národ. I ty města, ty které jsem viděl ve svých vizích, anebo vzpomínám při těch jejich návštěvách, vždycky se mi něco stane, je mi naskočí ty obrázky těch starých světů, kde stály skutečně pořád ty stavby z těch krystalů obrovských a podobných těm stavbám, jako jsou byly v Egyptě, že v podstatě ty sloupy, jo, a takový ty věci, nebo ty pyramidy. To všechno tam teď přišlo sem, protože to, co se vždycky odehrávalo tam nahoře, má odraz i tady a obráceně. Jo. Takže aby to fungovalo, tak se museli vytvořit tady tyhle ty podmínky. Že. Našlo se centrální místo té planety, které se stalo Giza, ale to bylo díky tomu, že vlastně při té poslední potopě lidstva to bylo vlastně jediný místo, které se první odhalilo, jo? Jakoby vystoupilo z toho moře. Jo? A tomu naše civilizace na prvopočátku začala říkat Zeptepi. To je jako prvopočátek bytí, jo? Kdy vlastně začali sem lítat ty různý mimozemšťané, když je tak nazvu, oni mi to určitě odpustí. No je to tak, že kdo není na planetě, tak je vlastně z mimo planetu, z této země, tak proto mimozemšťan, že? Tak oni to chápají. Oni kolikrát říkali, mě už kolikrát říkali, proč nám takhle jako pořád lidi říkají. Jako to, když my říkáme mimozemšťan, to nevadí, ale nemají rádi, když se jim říká emzáci. To by připadá jako urážka. Jakože to je takový temný, jo? Jakože to je takový hanění, jo? Toho, té podstaty, jo? Že tam už někde se ty síly snaží jako to narušit. No, o tom nebudeme mluvit. Tady se jedná, protože začaly sem lítat ty praxe, které začaly vytvářet ten terraforming. Vytvořily se ty stavby a udělali se ten line kolem planety. Jo, postavili se všude ty jety a ty obelisky, které jsou přenášeči těch energií. Vytvořil se základní systém těch trojuhelníků kolem planety a na místě, kde se střetávají, se zapostavili ty hlavní přenášeče. Jsou to většinou místa, které jsou takový slavný, že? Stonehenge a Angkor Wat. A takový ty místa, Velikonoční ostrovy, Peru, jo, Pumapunku, a všechny ty oblasti jsou všechny na jedných liních a tak dále. Jo. Takže to byl ten prvopočátek. A já jsem se nedávno zjistil, teprve když se tady ukázali lidi vlastně z té naší frakce, těch Liřanů, kteří byli přímo na tom Pumapunku. Já jsem se o to hodně zajímal, mě to zajímá i to místo, tak mi by říkali, ano, jako, jo, byli jsme tady, postavili jsme tu základnu první, ale bylo to v době, kdy tady ještě bylo hodně těch dinosaurů, tak proto jsme postavili vlastně tu stavbu, to je taková čtvercová, nebo obdelník stavba, takový H profilů, který jsou jako Lego, který se do sebe nastavili a oni se udělali strašně rychle, postavil se z toho obrovská zeď, jo, a tam se mohli přistávat ty lodi a tam mohli plánovat vlastně, jak to bude. Proto tam jsou třeba i ty bysty těch ras a národů, že tam jsou ty Toltéci, Olmeci, africký národy, Plejáďani, všední, všelijaký možný, a to je takový známý místo, tak chci říct, jako co jsem se dozvěděl, že to opravdu bylo jakoby modelový místo, kde se ty národy sešly a rozdělily se ty
pásy působnosti. Jako, že ty si vemou ty žlutý rasy, ty si vemou ty červený, jo, nebo ty černý. Jo. I podle toho, jak jsou byli, protože ne všichni nahoře jsou jasně bílí, jak plejáďani, jo, a bílí čistý třeba modrouký nebo zelenouký. Ne, jsou to různý rasy, které mají třeba hnědou kůži, které ale mají třeba červený oči, nejsou úplně typický černoši, je na nich vidět, že jsou nějaký ještě jiný. Jo. Takže oni si vybrali ty různý rasy a ty typy a ty, které byly k nám nejblíž podobní, tak ty začaly přicházet a těm se začalo říkat vlastně ty, kteří přišli z toho nebe, tak se jim začalo mylně říkat Anunnaki. Ono to je v překladu ty, co zestoupili z nebe. Jo? To nejsou jako, že by to byla rasa. Mm-hmm. Samozřejmě to byla rasa, která měla to nebyru, to všichni asi vědí. Ta planeta tady pořád je, akorát je v jiným paralelní dimenzi, jo, a která je za sluncem, takže ji nemůžeme momentálně jako nikdo vidět, tak ať nás nestrašuje, že se ukazuje, jo, to není pravda. Zatím tady ještě nemůže být, protože ty Anunnaki mají zakázaný přístup na tuto planetu momentálně, protože nechtěli spolupracovat s Federací galaktickou, jo, protože mají jiný zájmy. Ale oni tehdy se dostali sem k do té moci, když se postavil vlastně ten základ a když vlastně by ty transformáty, ty elektrárny, ty pyramidy začaly skutečně být, jak měly, jo, začaly vytvářet tu energii a bylo to v pohodě, jak se říká, tak se jakoby ta ostražitost nějak opomenula, no a začaly se sem vtírat ty národy, které sledovaly ten vývoj té planety a říkali, že tak by mohl nějaký nás zájem, že chtěli bychom se taky dostat, něco z toho urvat, něco vytěžit. To byly ty Asiřani v podstatě, jo? Ty Anunnaki, který vlastně v té Perzii se usídlili, že? Který vlastně Enki a tyhle ty lidi, který tady to začali zneužívat. Jo? No a ty vypadají nejvíc jako ty Egypťani, ty novodobí Egypťani, dokonce mají stejné obleky a tak dále, jo? Takže si začali jeplit s těma Egypťama, s těma faraonama a začali jim na ruku, ale to už jsem zase přeběhl hodně jako staletí, jo? Mezi tím, co to vzniklo. No, takže v té době, když oni tady zrovna se začali sem dostávat jiný frakce, tak ty lyřani museli opustit svou oblast, protože ty reptiliáni, ty drakoniáni, kteří se tehdy taky spojili, chtěli z toho něco mít, tak začali tu válku, která zničila spoustu těch planet, těch civilizací a všichni se museli rozprchnout. Jo? No, nakonec nás z těch manů, který byli ty původní, s tím mají, ale s tím mají lirský, ne plejácký, jo? Tam je taky planeta Maja. Tak ty se museli rozprchnout do těch světů, takže každý jsme zvolili místo působnosti, ty lodě si rozdělili tady jakoby ten vesmír, kde bylo to bezpečí, jo? A ty plejácký národy nám dali ten azyl. Jo, takže začaly vznikat ty různý další spojitosti, když už my jako Liřani jsme jako si neříkali, že jsme Mani, ale začali jsme říkat, že jsme Eřani, nebo Terani, nebo Tajci, jo, to jsou ty Tajgaťani, jo, to je vlastně Pleiáda, to je vlastně tak jedna z těch hlavních důležitých planet a civilizací, která má o nás enormní zájem, jo, ty Tajgaťani. Takže tyhle ty místa začaly jakoby v klidu se spravovat ty národy, civilizace a začali jsme se pomaličku, jak se říká, vracet. Jo, všem. Takže to osidlování znovu zpětně ty planety trvalo delší dobu a začalo se být, protože se vytvořil vlastně ten systém, kdy duše můžou tady jako začít se realizovat do toho hmotného těla, protože to je z jiných dimenzí do hmotné dimenze, že? To bylo náročné, takže musel procházet ten proces to zrození, jo, ta duše musela do něj vstoupit a tak dále, jak tím způsobem, jak známe dneska. Jo. To tady takže i ty mimozemšťané tehdejší se dostali do takových věcí, že museli se zabývat těma věcmi, museli se vtělovat, rodit se tady, podlehat zákonům karmy. Není to tak jednoduchý. Jo. Teďko, pokud ta civilizace byla v nějakým třeba dobrým stavu nebo horším, tak podle toho se odvíjel ten jejich vývoj. Takže upadali, museli se znovu rodit. Jo. Teďko, jak to zlo nebo to temno, které se dostávalo v tehdejší dobách v nějaký moci, jak se snažilo na ně jakoby působit, tak vytvářelo ty překážky, ty podmínky toho nevzrůstu. Jo. No a to bylo těžký, že? No ale naštěstí jako se začaly tohle ty události všímat jiný národy z dalších vzdálenějších dimenzí nebo hustot z toho vesmíru, kteří si říkali, na to se teda musíme podívat, co se tam vlastně děje. Jo.
No, tak díky tomu se o nás dozvěděli ty arkturiáni třeba konkrétní, který přiletěli, nebo ty Blue Avians, ty ptačí lidé, jo. To jsou národy, který byli na různých místech, dokonce i na naší planetě, to jsou ty ptačani, kteří byli na tom Rapa Nui, že na tom velikonočním ostrově, byli mimozemštění tohle typu, ale oni už nebyli těma zobákama, jo, jak byli znázorňovaní na těch starých malbách. Musíme si uvědomit, že ty národy, které s nima byli v kontaktu, byli rozvíjející se národy a byli to třeba obyčejní lidi, lovci a tak dále, kteří neměli technicky, dneska když řekneš někomu na malým něco, tak to někdo kreslí ještě pořád děti, jo, rozkostrbatý obrázky a bez těch parametrů správných a tak dále. Tak ty lidi to taky tak, jak to viděli, jak to zaznamená, ale je důležitý, že tam vlastně tím zaznamenáváním, jo, protože to bylo zaznamenáno v místech, které byly skrytý pro tu veřejnost, jeskyně, kde vlastně se říkalo, kde pramení život, jo, a tak dále. Takže se tam vlastně vytvářelo to morfní pole v těch jeskyních s tím záznamem, jo. Proto dneska, když vidíme ty obrázky těch starých národů, tak na nás něco dýchne z toho, jo. Říkáme si, jo, to už to viděli, to bylo ono, to jsou pak mimozemštěn, to nejsou kosmonauti, jo, a tak dále, nebo andělé, začalo se to, jo, dneska to dokážeme pojmenovat, tedy v nedávných dobách ještě to všechno bylo díky vlivu církvích různých, jo, považováno za andělské bytosti, který vlastně ty mimozemštěny, když to tak řeknu, nemají s tím andělema pramál společného, jo. Ale přijali to s pokorou, a samozřejmě každý jsme různý, jo, někdo si říká, budu z toho mít prospěch, je to jak u lidí. Takže i oni jako dovolili těm lidem, a tě nazývají bohy, a to už byla teda velká chyba, samozřejmě to se nedalo potom očinit, protože jak se toho lidstvo chytlo, tak to začalo být jako fakt. No a když se toho chytli ty vedoucí síly, tak na tom postavili to, a to víme, jak to vlastně probíhalo do dneska, že? Až do dneska vlastně ty mimozemšťané byly do pozadí strkaný a byly pozvedávaní spíš jako andělé, no ale přitom to jsou stejný lidi, jo. No ale dobře. Jo, tak bylo potřeba takový, jaký byla ta doba, jak se vyvinula, tak potřeba i takový, aby vypadali podle toho. Chtěli je tak mít, tak je takový dostali. To je právě, a to je i ten dnešní proces. My když si budeme potřebovat přát to dobro, tu lásku, to, aby se všichni zpropojili, aby jsme se fakt milovali, jako ten vesmír, který se tak strašně miluje. A čím dál tím víc se spojují ty národy, protože si říkají, my nejsme od sebe oddělení. I když jsme třeba z 5., 8., 20., hustoty, jo, tak jsme tu. Protože existuje jedna jasná věc. Všechno souvisí se vším. To, co se děje teď u nás, se děje i tam u nich. Přesně. No a to, co se teď u nás děje, a začalo dít před tím 2 rokama, že je to období toho covidového období, když to tak nazveme, se tak veřejně. Čili období virů. No, virů, přesně. Tady bylo vypuštěno více virů, než bylo zdrávo. Než bylo zdrávo. Tak to bylo to období, kdy vlastně jakoby něco se jakoby zvrtlo trošku. Ten strach donutil ty lidi nějak uvažovat o tom neznámu, nedokázali si vysvětlit ty věci, a nikdo jim to samozřejmě nechtěl vysvětlit. A nemůžu ty samotným vyznačeně přijít, ale to je takhle, tak jde. Protože lidstvo má svoji volbu. Ono se samo rozhoduje o svým vývoji, že? Všechno na něj nemůže udělat. Všechno by to bylo fajn, kdyby přišli a udělali za nás všecko, to by jsme byli asi spokojení, ale to by nebylo ono. Ale to zatím tady rozhoduje ta temná strana o nás, ne ta světelná strana. To je jejich volba, my žijeme v jejich volbě. No, jasně. V volbě stínových vlád. No, protože jsme na to někteří přistoupili, jo. Jakože jsme to vzali, že to je fakt, že to tak je a hotovo. No, samozřejmě na to přistoupili ty, kteří s tom vždycky měli, mají ty výhody, ať to bylo tehdy nebo teďko, jo. Vždycky z toho někdo nějakou výhodu. No, dneska to je v té hmotě o těch prašulích, jo. Takže tohle je už konečně za náma, jo. Protože to nebylo jen tak. To mělo nějaký smysl, jo. My jsme nakonec všichni přišli na to, že nás to vlastně mělo posunout někam. Jo, ty, kteří se toho nebáli, kteří věděli, že to nemá na ně vliv, tak to na ně vliv nemělo. Ty, kteří se báli, tak to odskákali. Jo. Ale jen díky tomu, že jejich vnitřní síla, nebo láska k tomu bytí, nebo k tomu systému celému toho, jo, vývoje, nebyla tak upřímná, tak pravdivá, nebo naprosto nulová. Jo. Tak ty to jako bohužel, ale, no, ale nevíme, co zatím je, nemůžeme soudit někoho, nevíme, jakou měl karmu, proč se mu to stalo a tak dále. Takže toto radši necháme, ať to zváží někdo jiný. No ale zůstali jsme tady ty, kteří vědí, o co jde. Jo? A v dnešní době začíná být čím dál tím aktuálnější říkat co nejvíc pravdu, ale
Ale jak vidíme, tak se taky říká hodně, hodně nepravdy. No a to je znepokoval některé ty národy, ty civilizace, které jsem začal lítat a dokonce začal lítat i víc za mnou, jo, protože jsem jakoby nějak už asi proslavený nějakým smyslem, jo, tak chodili za mnou. Jo, a nejdřív za mnou, zvláštní, že přišli třeba nejdřív za mnou a pak teprve za těma dalšíma lidma. Jo. Zeptat jsem, co si o tom myslím. Nebo, tak ty nebo je vnímáš, mimo, ty je vnitíš, protože je vnímám, protože já se od nich neodděluju. Já vím, že jsem jako oni, ano. Ale jsme tady v tomhle těle normálně, ano, že ano, tak se jsme lidi. Ale víme, o co jde, že? No, takže já jsem tohleto nikdy nezavrhnul. Vždycky jsem takovej byl, ať jsem byl malinký, nebo jsem dospělej, tak jsem to vždycky věděl, jo. Takže já s tímhle tím mám to vyřešený a s tím ne, přesto nic nejde, jo. Takže oni to vědí, že jsem takovej a že vždycky budu na této straně toho dobrá, vždycky budu pomáhat, co můžu. Taky to dělám, jo. I když jakoby nemůžu, lezu, jak se říká, po čtyřech, jo. Tak stejně pořád něco dělám, jo, že důležitá je mysl, to tělo se, no, tak nějak zvládnem, no. No a když ho nezvládnem, tak třeba nějak se to, no, to vždycky nějak dopadne, jo. Ale když má člověk dobrý ten úmysl, jo, a chce něco dělat, tak vždycky se najde někdo, mu pomůže. Protože tak na nás, jak následují, tak jsou následují i z toho důvodu, že říkají, to třeba zvláštní člověk, ten dělá tohle, co on dělá takovou chybu, tak mu radši pomůžeme. Oni to třeba jakoby nesmí přímo jako dělat. Ale oni se mi přiznali, že někteří, že jako, tak jako, no my to stejně uděláme, neboj, jo, jako že něco udělají, jo, že nám pomůžou, ať chceme, jo, ne. Ale zase, no v to doufáme, někteří to opravdu dělají, ale nemůžou to jako veřejně vykřičet, no, protože tak by se to zase mohlo. Klidně, ať si to nechají pro sebe, ale ať to udělají, to dobrý. Takže oni si to jako nechávají pro sebe a říkají to těm, kteří to můžou říct a těm říkají opatrně, to říkají ti těm, kteří to mají slyšet. No. Takže ty lidi, kteří to mají slyšet, tak ať naslouchají, jo, dostanou tu zprávu. To, že třeba teďko nás někdo zrovna poslouchá, si tady povídáme, to znamená, že je připravený na to, aby nějakou informaci dostal. Nemusí dostat z toho rozhovoru, ale po něm. Mm-hmm. Jo, to je taková pinta. Takže ten vesmír je takhle připravený, jsou tady ty vibrace, ty myšlenky. Ty lidi se musí zkrátka naladit a když se někdo dokáže sednout a poslouchat něco takového, co povídáme, to znamená, že už je připravený. A oni říkají, oni jsou připravení. Jo? Jenom musí dostat nějaký, dostat na vědomí to, že se jich to týká, že se nemají ničeho bát, že my za nima stojíme. Jo? Co teda zbouře klidně, jo? Když to jinak nepůjde. No, ale my jim pomůžeme k tomu, aby pochopili, o co tady vlastně jde. Takže vlastně to spovrání jako způsobem nemusí být. Jo? Stačí, když změníme tady něco. No a pustíme to. No, ono se ty věci začnou dít sami, začne se to samo měnit, začnou přicházet ty správné věci. Dokud je to boklí, tak ještě nedostávají lidi všechno to, co mají dostat. Říkáme vždycky, každý rok si povídáme, říkáme, škoda, že už těšíme se, že už to bude. A? No, ale ono to jako bude, samozřejmě, ale je to. To my víme, ale je to pomalý pro nás, jo. Velmi pomalý. Je to pro nás pomalý. Je ale to ale já bych chtěl rád říct, jak oni mi sami říkají, prosím tě, řekni těm lidem, že my doopravdy na tom pracujeme. A že to není jenom toto, že s tím se musí řešit stovky dalších věcí okolo, aby ta jedna věc dopadla tak, jak má. Ano. Nemůžu to nechat jen tak, jakože to zkusej. To není na planetě Zemi, my to zkusej. To není možný, jako to musí být tutovka pro ně. Protože oni jsou takový, oni nedělají nic tak jako lidstvo, že tak něco na plintu dělají. Ne, oni když to dělají, tak to musí dopadnout a musí to být na všech 1000%. Souhlasím. Takže to v tom bych chtěl jako ty lidi ubezpečit, že takhle to skutečně je, že se opravdu blíží. To, co se ukazují, je výsledek toho, té naladěnosti naší, dokonce můžeme si všimnout, že v loňském roce začaly ty média pouštět některé ty věci, ukazovat nějaké ty obrázky, no ale když se na to podíváš, jak kdo viděl ty mý fotky, tak to, co oni tamhle ukazují, tak to já mám taky, protože oni jsou všude, to je všechno stejná, no, skupina lidí, jo, tak mají stejný typy lodí a tak dále, když se ona lítá někde na Ameriku, tak ona může lítat nad Moravou, jo, je to jedno, protože oni jsou čup a jsou tam a jsou jistě tam, jo, a jsou najednou tam, jo, a můžou být doma za vteřinu, když to tak řeknu, protože tam neexistuje ten čas, když se pohybujeme tím bezčasím, tou technologií, to oni mají, tak se nepočítá. My pořád počítáme nějaké roky, nějaké věci a
světelný léta. To není pravda, tak to vlastně vůbec neexistuje. Dneska už hodně lidí otevřených ví, že to tak je. Když samotný Einstein říkal, že se to dá obejít, že se to takhle ohne, propojí se tady, to je za minutu. A kdyby to mělo letět takhle, tak je to 40 let. Jo. No, ten skutečným reálným cestováním tím vesmírem. No, ale když se to takhle pohne, zvedne se ta záclona, ta gravitace se změní, tak to šupne. No. Já jsem letos mi dokonce ukázal, vysvětlili mi pořádně, jak vlastně funguje ten systém těch lodí. Jo. A proč vlastně u těch plejádských lodí vlastně při tom startu vzniká to srdce kolem nich. Jo? Všechny ty plejádské disky, nebo ty lodi, které jsou, když startují ten systém, to, tak vznikne, najednou se udělá kolem nich energie srdce. Mm-hmm. No, ale to je zajímavé, že to srdce, jo, má tu špici jako dolů, to, co máme jako taky jako by systematicky dolů, do těch center, do toho spodního světa, do těch podvědomí, jo. Oni mají vlastně to samé, oni to zaměřují do nějakého bodu, jo, to se takhle natáhne, a to je jak na žvýkačce, nebo jako na prakem, když dá praku to, tak když se namíří tam do toho bodu, tady třeba do této tečky, to srdce se udělá tady, tady se udělá ta špice, tak ta loď vlastně je přihnutá rovno tam. Což je velmi zajímavé, že tam vlastně vzniká takový automatický vortex, nějaká brána, čili díru, která si vlastně ta loď udělá, propíchne vlastně tu dimenzi, zaměří si ji přesně, protože oni mají tu technologii, že můžou zaměřit něco třeba na vzdálosti tisíce světelných let pro nás teda. Jo, oni to tam zaměří, to tam hned zaměřený a tohoto už jenom gravitační síla. Je to, jak jsem vždycky popisoval, že stačí k pohybu těm lodím hrozně málo. Je to, jako, když dáš korunu. Tam přesunuli telepaticky, že zaměří ten bot a telepaticky se tam přesunou? No oni ho telepaticky jako zaměřejí. Ano. Ono se i fyzikálně jakoby vytvoří ten vortex, ta brána se otevře, ano, otevře ano. Se to. Ano, se tam přesunou, se zaměře, jakoby. A jo, jako když vymeš gumu a pustíš ji, tak ono šlehne tam v tom okamžiku, že? Takže oni se tak natáhnou a jsou tam, v tom okamžiku, jo? Není to žádný tohleto, že by museli nějak letět, jsou tam hned. Jo? Já jsem ten zážitek, já to můžu potvrdit, jsem o tom několikrát mluvil na těch různých přednáškách, hlavně na přednáškách, kde jsem vyprávěl to moje cestování s nima. Kdy oni mi říkají třeba jednu věc, jo, ukázali mi ty plejády, ukázali mi tu oblast, říkali, tamhle to je, vidíš to, jo, tamhle, tahle, to jsou, takhle se jmenujou, tohle to, já jsem říkal, pojď tím, když nemůžeme, protože tebe by to zlikvidovali, seš chráněn našich lidí, ale tam je taky přímo jako takhle, nemůžeme jen tak z ničeho nic přiletět, jo. Není to domluvený a tak dále, takže jenom ukázat. No a jsem říkal, že to je škoda, a on říkal, to je škoda, no tak si vystup. No my jsme v tom okamžiku, když mi řekli, to je škoda, tak si vystup, jsme byli zase doma. Takže nic takového, že by to trvalo nějaký. Já jsem byl najednou na plejádách a najednou jsem byl zase doma. Domů. Když se hledali ty místa, jo, kde ideální podmínky pro ten terraforming, jo, tak se prozkoumovala celá planeta. Jo, a zjistilo se, že jsou tady centrální místa, které vlastně mají souvislost s středem, jsou planety, což teda oni přišlo se na to, že vlastně je to ta česká kotlina, kterou vytvořil vlastně za starých časů pát meteoritu. Ano. A je to dokonce Česká republika je viditelná jako ty pohoří. Ano. Jízerky a tady Krkonoše, to všechno takhle a ta Šumava, tak to dělá ten kráter, jo. A tady to český středohoří, jak my říkáme, tak to je ten střed, jak vždycky vylítne, když padne ta kometa třeba, nebo ano. Obrovský asteroid, nebo meteorit obrovský, tak vlastně vyhodí všechno do toho vzduchu, to odlítá na strany a padne jenom nějaká část a vždycky v tom středu zůstanou nějaké hory, jakoby kopečky nějakých zemin. No a to je ta český středohoří, jo, který v podstatě, protože to jo, narušilo i tu tektonickou činnost, takže začala vlastně fungovat v té době tak tektonická činnost díky tomu pádu té komety, nebo co to bylo. Jo? To buchlo sem, způsobilo tu spoustu věcí, otevřelo to jako vnitřní pramení těch vnitřního světa, energie jo, toho budoucího vnitřního světa, kterému se později začal říkat Agartha, že? Protože se na něj přišlo, že díky těm nárazům a tomu všemu vznikaly vevnitř ty dutiny. Jo? Ano. Ty světy, které najednou jako byly jakby uzavřeny zatím, ochráněny a ty vyšší civilizace na to přišly, že tady jako pod náma, jo, všude možně jsou všelaký dutý světy, které v podstatě obývají, nebo začaly obývat ty mimozemšťany, které nechtěli být spatřený, nebo žili v prostředí jiným, že třeba nedýchali kyslík,
třeba dýchali vodík nebo něco takového, jo, úplně jiný složení, jako třeba Venušané a tak dále, nebo, jo, takže oni vlastně se skryli pod tu zem, jo, a jsou do dneška pod tou zemí tady a jsou tady určitý průchody, Česká republika má několik brán a ty nejznámější je samozřejmě ta Antarktida, že, kde je přímý vlet, jo, proto se nesmí přes tu Antarktidu lítat, je to bezletová zóna. Mám fotografie, nebo dostal jsem od nějakých lidí nějaké obrázky, kde třeba vidíte, jak jako všechny letadla se vyhýbá, že to je ten střed, tento, jo, to místo a nikdo nesmí tam lítnout. Jo, protože je tam vlastně ta brána do toho vnitřního světa, která je chráněná těma agartěnama, jo, těma nordickýma rasama, s kterýma teda byl propojený na konec teda ty nacisti, že? Mimochodem, to by se podařilo jednoho vyfotit, vy? No právě, protože oni jsou součástí té transformace, oni taky chtějí na povrch už. On mi přímo řekl, neboj se ničeho. A kde jsi ho prostě mě potkal? Tam u vás někde? Nebo... No přímo tam u nás. A ty protože... jsi se sám zavolal, nebo to byla náhoda? Ne, já jsem šel na místo setkání, jako pravidelně, kde jsem měl místo s tím Svelinem setkání, ale ten tam nebyl. No a zdáli jsem si myslel, že to je on, jako vždycky stojí někde schovaný za stromem nebo tak, aby ne... kouká, potek lidé si nikdo nevidí, že? Má furt takovou tu obavu. No, tak na tom stejném místě stála jiná postava. Já jsem říkal, to je asi on, že? Tak jsem tam šel k němu, tak to tam k němu balím. A když jsem přišel k němu, jak se otočil, jsem se leknul, jo. Tady žije v podzemí už statisíce let. No, statisíce let tady žije. A prosím tě, a co ti chtěl sdělit, nebo co ti sdělil? No, protože on říkal, jako, já vím, že čekáš někoho jiného, jako by on viděl, oni taky mají napojení, oni vidí všecko. Čekáš někoho jiného, ale bohužel jako se tady neukáže. A v nízké době, jako tak zvláštně pohrdavě, nějakým způsobem ke mně mluvil, jako říkal, no, vypadá to, že tady budeme nejdřív než oni, jako. Jakože se oni ukážou jako dřív, ty podzemšťani, než samotní mimozemšťani z toho vnějšího vesmíru. Jakože, že se ukážou ty podzemšťani, protože říkal, my jsme tady, my jsme součást této planety, je to náš domov. Jo? Takže jestli se na nás týká transformace této planety, tak se týká i nás. On to řekl přímo takhle. Jo? A my se chceme dostat, my chceme už na to boží světlo, on mi řekl na boží světlo. Jo, takže oni už to vnímají jinak, jo, jakože něco, protože oni dole jsou, tam svítí bakteriema, jo, to jsou zelený světla celé místnosti, tam se to množí, ty bakterie, to svítí, že? To je tak podobná pozůstatek takového je v té chodbě, v té hlavě, že? To jsou ty bakterie, které svítí zeleně. Jo. Takže to oni takhle mají světlo, protože přestože jsou desítky a desítky kilometrů hluboko pod zemí, stovky kilometrů by se dalo říct, jo. Hluboko, to jsou nějaký ty místa, kde je pěkně horko, ale oni jsou na to zvyklí. On dokonce měl na sobě takový zvláštní oblek. I ta kápě, to, co měl na sobě, tak mně to připadalo, jako kdyby to bylo z nějakého toho chitonu nebo z takového materiálu, co jsou brouci. Kerotin, nebo jak jsou z toho ty neprostřelné vesty, takový černý materiál to je. Jo. Přesně nevím teď ten název, to lidi určitě vědí. Jo. Tak jako jsou ty brouci z toho. Že mají ty krovky, takový ten černý lesklý matroš. Jo, jak to se mění zelené, takový, jak se, jo, to mění krásně, to je jako barevně, ty brouci z toho jsou. Tak on měl právě na sobě ten oblek, to bylo vidět, až když jsem byl těsně u něj, že to je takový zvláštní materiál, ale že se tak jako mění na něm. Tak jsem si říkal, to je jako broučí, jo. A on byl takový jako zvláštní pohled měl, jo, trošku má jako šitný oči, jo, tady měl ty dírky, protože oni dýchají jiný složení vzduchu dole a oni přes tohle to jakoby žábry, něco na ten způsob. No, přes to dýchají přes ty dírky, že nedýchají jakoby plicema, mají jiný orgány, jo, ale už je vidět, že můžou ven. Jo, takže si vidím, že už tam u nich probíhá ta transformace. A jak by tady chtěli mezi námi žít? No, máme tady jiný složení vzduchu? Nemáme tady žádný? Já nevím, jestli oni se nepřipravují na ten přechod. Jestli většina těch únosů nebyla třeba z jejich stránky, což teda se asi předpokládá. Už jsem o tom slyšel, že nemusí unášet některý ty mimozemšťani, ale že to dělají ty podzemšťani. Jo? Podzemšťani, že oni mají stejné technologie. Oni můžou lítat těma loděma. Protože já vidím, jak ty lodě, které lítají z té země, jakoby z toho směru ze země, není to přesně vidět, jestli to je ze země, ale jako většinou lítají tak, já jsem třeba na tom poli a najednou přede mnou se otevře ten kruh, a takový světelný kruh se udělá. Jakoby portál. No, je portál. No a najednou z něj vylítne 4-5 disků třeba. Nebo nějaká tyč za nima, dlouhá loď.
no, se narovná a je pryč. Jo, někam letí. A zpětně taky, jo, takže někteří lítají takhle nahoru a někteří lítají zase zpátky. Jo. A ty, co lítají rovně, nevíme, kam kdo lítají, jo, protože ty, co přilítají, jako ty mí, jo, když to tak řeknu, tak oni přicházejí z toho vnějšího vesmíru. Oni mají ty základny na měsíce nebo na měsíci. Některý mají jako v těch dírách Marzu a tak dále, jo? Že tam jsou takový jako skladiště potravin pro ně, jo? Že přiletějí od někaď, tam se dočerpají a pak šupnou na zem. Jo? A prosím tě, Pavlíku, ten poměr sil dole v podzemí, kolik tam je dobrá a zlá? No, oni říkají, že oni nerozdělují, oni neříkají, že něco dobrého nebo zlého. Že když jsou schopni unášet lidi, tak to není moc jako. No, ale oni je neunášejí proto, aby jim ubližovali. Je rozdíl, když je unášejí ty solar ray, to jsou šedí mimozemšťané, které jsou temní, kde ty lidi trpí, kde mají ten strach a mají ty depky z toho a psychicky schizofrenie třeba dokonce z toho můžou vzniknout, jo, z těch zážitků. A je rozdíl mezi těma, kteří jako byli někde a cítili se tam naprosto v pohodě. Já můžu říct, že jsem taky jako pravděpodobně byl pod zemí. Takže jsou takový jakoby neutrální? Já si myslím, že právě jsou neutrální, nebo se přizpůsobují v nás, nebo nějak mají něco z nás, jako z nás pozemštěnů. Ale mě chtějí být jako my, jo? Kolik procent zla mají v sobě, víš, jestli tam jsou zavěrovaný? Těžko říct, ale on říkal, jako, že oni chtějí a chtějí do světla. Takže já si světlo. Myslím, že oni chtějí světlo, že oni nechtějí už tu temnotu. Takže jestli prochází u nich nějaká přeměna, tak možná začíná, protože se převyprávávaly nejdřív planety, že? Aby to bylo v souladu, hvězdy, všechny různě, co jsou v té ekliptice a tak dále, se museli srovnat na určitý frekvence. Jo? Planeta, tak jako když se srovnává planeta, tak všechno, co je v ní, že? A i na ní postupně. Jo? Protože jsme ochráněni tím úvodem, takže vždycky všechno vzniká znitra. Jo? Jakoby znitra proniká všechno na povrch. Jo? To je jako rybník zamrzá taky od středu ke krajím. No, takže vlastně to je takhle, jo, že ze spora to řeknu, jde. Takže možná nejdřív jsou transformovaní oni, jo, a pak jsme transformovaní teprve my. No a pak ten ostatní vnější svět, který je jakoby s náma v propojení, pokud jsme už na té frekvenci, tak oni teprve můžou jakoby s námi začít propojovat, jo. Jako ty další světy. Oni k nám naše vibrace nepustějí, jako by byla úplně špatná, ji tam nepustí naplno. Takže dochází k nějakým úpravám, jo, nějakým filtracím, jo, těch vibrací. Jsou tady nějaké ty pásy, které nedovolejí lidstvu jako proniknout přes tu radiaci a tak dále. I ta naše technologie tam nemůže a tak dále. To všechno je mrtvý a tak. To jsou jenom takové ty ochrany, jenom z toho důvodu, aby ta infekce, kdybych to tak nazval, jo? Lidská infekce nějaká ta negativní energie, to zlo. Ty naše viry. Jo? Tak aby se tam nedostalo, protože oni pracují na tom, aby se tyhle ty naše viry očistily natolik, aby byly pro ně přijatelný, aby naopak byly třeba v symbioze s nima, jo? Takže proto dělali třeba ty únosy, ale oni říkají, to nebyly únosy, to jsou většinou domluvené věci. Oni říkali, my jsme tě taky nikdy neunesli, aniž bys o tom nevěděl. Já jsem říkal, to máš pravdu, mě unášeli jenom ty reptaši, jo, který to dělají jenom s potěšením, jenom aby tě ublížili, jo, a z toho mají tu energii. Jo? Ale tyhle ty většinou říkali, to je všechno domluvený. Lidi, co se bojí zbytečně, jsou vystrašený nějakým systémem, nějakým systémem, který má špatné informace, nebo žádný. Jo? Nebo záměrně má takové informace. Nebo mají záměrně špatné informace a tím ty strašejí lidi k tomu, aby se nevyvíjeli, aby ruče zůstali při zemi, aby nekoukali do těch vyšších světelných světů, kde je láska, míra, blaženost. Pavlíka, co ti teda vlastně přišel sdělit? No, přišel mi sdělit, že se nemusíme ničeho obávat, že transformace proběhne a že oni chtějí jít na povrch a že oni začnou, pravděpodobně jsem takhle chápal, že to začne možná u nich. Jo, že možná jako ty mimozemšťani, kterými nazýváme mimozemšťani, nejsou možná ani ty mimozemšťani, ale že jsou to podzemšťani. Takže tohle to mi jako naznačí, ale že oni chtějí do světla, a aby jsme jako to přijali, aby jsme se tomu nebránili, protože nám nechtějí ublížit. Jo? Něco v tom, jako jak jsem to asi přeložil, jo, vnitřně. Protože on jako nevypadal, že by úplně byl proti. Jo? Bylo na něm něco zvláštního, ale možná jenom ten zlet jeho. Jo? Byl takový, že jsem říkal, jako, ale on možná byl, jo, dobrý, jenom to špatně ještě umíme uchopit. Jo? Jak to je.
Kolik je jich víc než lidstva, lidí? No, hodně. Víc než nás? No, to nevím jistě, ale asi to budou taky miliony. Miliardy. Možná miliardy, protože ten proces u nich probíhá stejně, pokud jsou v zákonitosti, v karmě, jako my, jako, takže mají ten systém, i to rozmnožování je stejné a tak dále, i když to jsou třeba vajíčka. Máme v sobě něco, co jako se v nás postupně vyvinulo, jo? Co jsme ještě před lety neměli. Každý z nás člověk může teď mentálně být zahřovat energie jakoby pozitivní ochrany, jako přímo jako, že můžeme vytvářet obaly, energetický obaly kolem svého prostředí, kterým žijeme, ale musí to být vědomí, jako jo, že když ty budeš mít strach za ty lidi nevědomí, tak ty je můžeš tím způsobem ochránit. Vyzáříš ochranou energii, energetický pole, kterou máme v sobě jako oni, oni to taky dokážou vyzářit, ochránit stovky lidí třeba, jo, před něčím, tak jako není to třeba úplná pravda, ale jako příklad by stálo říct o tom, když Židé přicházeli přes to moře, jak jim vlastně rozevřeli ten oceán a za nima to zavřeli, že? Ale jo, šlo to jenom na tu krátkou dobu. Takže máme v sobě jakoby něco takového, právě to, co oni se snažili jako to jejich spojit s tím naším. Proto vlastně se snažili ty lidi jako odvážet, my jim tomu říkáme únosy, protože se toho bojíme. Jsme vystrašeni tím, co nám říkali už těch 50. letech, že nesmíte se, to je strašný, jo, to jsou čerti a takový ty věci. Ne, to tak není skutečně. Takových bylo jenom pár, který se propojili s tím temnem, který jako tady nějak snaží se umocnit. Ale je tady pořád ještě většina těch, který jako myslejí pozitivně. No a čím dál tím, jak je vidět v tom světě, tak se to rozšiřuje a čím dál tím se otvírá. Jo? A dokonce lidí v médiích, jo? Když to zase se vrátím k tomu povolování těch věcí. Přichází správný čas, ale oni sami říkají, přijde všechno, až když to má přijít. Ne, nebude to jako, kdyby si to zrovna zamanete, když si to pěkně přejete. Ale musí být to dozralý čas, musí být na to připravený, musí být na to připravená planeta, celý to okolí, musí ty dimenze, kterých jste momentálně, být schopní jako absorbovat nebo vyzařovat nebo rušit ty vibrace všelijaký. Musí být všechno v souladu, to je ten yin a yang. Jo, to není jenom slovíčkaření, to jsou podstatní věci. V synchronicitách. Jo, synchronicity všech typů, všech úrovní, jo. Od těch nejjemnějších po ty nejhrubší. Všechny do toho patří. Jsme všichni jedna součást, jeden celek. Kdo si myslí, že ne, tak má smůlu, ale taky na to přijde, protože oni říkají, vy na to přijdete. No, my máme čas u některých lidí. Jsou pro ně vytvořeny ty systémy neustálých reinkarnací, neustálých vtělování, ale jsou vytvořeny ty systémy pro ty, kteří jsou jakoby hodně vpředu, kteří vlastně to osvícení prošli, pochopili, o co tady vlastně věží, tak ty můžou teď už přeskakovat. A oni potom vytvářejí ty podmínky. Mm-hmm. Je tady ta planeta, že je pro nás připravená, která může být pro případ nějakého nebezpečí nebo něčeho, kde všechny ty pozitivní lidi, který třeba... A díky tomu, že třeba mají ty sledovací zařízení, jo? Že oni říkají, čip to je jako takový špatný slovo, jo? To už zní jako negativně. Protože máte spojený s nějakým známkováním, nějakým označováním, jo? Ale oni to berou jako možnost komunikace. Přes ně se dá i komunikovat. To není jenom, že... Protože to zneužívají, že jo? Že blikáme jim někde, ale oni přes nás, přes ně můžou nám ty zprávy dávat. Ano. Když tady se zase přesto sleduje člověk. Tak já to vím i tady, pochopitelně. Mm-hmm. Jo? Tak o to jde. Pokud víme a jsme stotožení s tím, že ty věci takhle probíhají a že to je záměr a že ten stvořitel skutečně má tento záměr, jakože ho má, tak nám to všechno musí doklapnout. Teď, ale musíme v sobě vyvolat to vlastně to chtění a tu touhu to pochopit, cítit to, prožít to, být svým to za vlastní. Jo. Bez toho to nepůjde, jo? A to skutečně každému říkám, bez toho to nepůjde. Musíte to přijmout, musíte se povznít i na tu temnotu, která na vás teďko tlačí, zrovna v tomto okamžiku. Musíte se přesto jako povznít a říct, ne, to na nás už neplatí. To si s tím, že jít kam chcete. Jo? Nás. A tohle to je ta síla, která dokáže říct, ano, to je správné rozhodnutí, toto máte říct. Jo?
dobře, nemáte čím topit, nemáte tamhle to, ale jste živí a přemýšlí vám to a máte něco pochopit a musíte se dostat do určitého bodu, poznat se na ty malicherné věci. V tom světě nemá taky nikdo kamínka, ale má energii otevřenou v sobě, že je sám v sobě, je sám v sobě energetickým zářičem, vysílačem a tak dále, jo. No a tak dále. Tam v těch světech není potřeba. My jsme pouze na té hmotné úrovni, kde opravdu je to tak zařízený, ale to má svůj význam. Protože jedině v těžkých podmínkách vám něco musí dojít. Tam vás to nutí přemýšlet o těchto věcech. Jak to přežiju, jak to zvládnu, když jsem někde v Himalájích nebo někde v Antarktidě. Jo? Musím sám sebe, jo, mobilizovat natolik, že to přežiju. Jo? I když jsem 2 metry od vrcholu hory. Někdo to vzdá, jo, a padne tam na tom Everestu nebo kdekoliv, když to tak řeknu, a dál se nedostane. Ale když ty 2 kroky dokážeme udělat teď, tak se tam dostaneme. Ale musí to, půjde to samozřejmě, nepůjde to jako hned na ten vrchol, ale půjde to nejdřív jako do naše podstaty, do našeho, jo, projevu, k našim přátelům, k sousedům. To jsou ty první kroky strašně důležitý, které máme dělat. No, propojíme se, spojíme se, ale nemyslím to tak, že si to jako řekne ne, ale nebudeme nic dělat. Já jsem třeba minulý rok, nebo předminulý rok vlastně vyzval lidi pro spolupráci. No, jako by všichni všechno věděli, nikdo se skoro neozval. A když se ozval, tak nakonec to sám nezvládl a zdal. No, bylo opravdu to, tak musím říct. Je to mrzitý, ale my na tom budeme pokračovat tom dál. Budeme to dělat znovu a znovu. Oni takhle to mluví. Jo. My to znovu budeme zkoušet s váma. A zase to uděláme. A zase někoho pozveme. Něco uděláme, dokud skutečně to nebude dělat. Jo. A pak to bude teprve správně. Ty hry už s váma nebudeme hrát. Buď chcete, nebo nechcete. Jo? A jestli někdo má tady namířený nějaké rakety, tak ať je zkusí zmáčknout. My samozřejmě to nedovolíme. A kdyby jsme to dovolili, tak jen proto, aby se to obrátilo proti ním. Což teda, jako, tak říkali, jako, jo, to je extrém. To se jakoby taky nedovolili. Ale jako přímě ukáz, jo, to je jasný, ne? Asi budu někdo snažit někoho vím něco vím moc mocí, tak se to obrátí jenom proti němu. Jo? Tak ať už toho nechají. Pak to nemá cenu. Jo? Já vždycky, když mluvím, někým telefonuju, tak vždycky slyším, někdo poslouchá, to je poznat, jo? Já už to mám cvičený, že někdo poslouchá, oni to dělají hodně. Jo? Tak já vždycky schválně už teďko mluvím, nejdřív řeknu, hele kamaráde, jako, počkej, a začnu mluvit těm lidem tam, jo. Tak co, dobrý, říkám správné věci, nebo říkám špatný a takový ty věci. Jo? Tak poslouchej dobře, já ti to řeknu příště znovu, jo? A řeknu, pokračujeme dál. No a stalo se tam, že najednou to udělá, pum, a je tam ticho. To znamená, že přestali poslouchat. Jo, doopravdy to tak je, protože ten systém má ty možnosti, má ty technologie. To znamená všechny hovory, všechny SMSky, všechny někam posílat nějakém centrální úložiště, někam do Silicon Valley a tak dále. To se jasně, říká, všichni ne? Jsme. Jasně, ale jenom to, protože jim to třeba jakoby dovolíme, jo. Lidi něco dělají bez rozmyslu, kliknou nějakou blbost na internetu nebo něco dělají, co nepotřebují. Proč by se měli zabývat, sedět celý den u počítače, proč si radši nespívají? Proč se nesejdou a nespívají společně nějaké písničky? Teď to by bylo úžasné. A ne, jako každý sedět ve svým a jede. Já jsem měl jsem metrem, no a skoro všichni tam takhle listovali mobilu. Jako by nikdo nevěděl o tom druhým, jo. No, ale jako oni to třeba vědí, ale pořád jsou v tom chycení, jo. Ono to třeba jednou jim jako dojde, jo. Já skutečně sám osobně jako bych asi budu možná jedním z takových těch příkladů, který to asi zruší, jo. Pro mě to přestává mít význam. Začíná to být spíš přítěž, jo? Ty telefony a ten internet. Jako do co klikneš, tak nejdřív 1 000 000 reklam, než tím něčemu pustí. A ještě ti to 10krát přeruší. No, kdo o to stojí? No já ne už teda. Jo? Takže milí jako Google nebo kdo s tebou končím, jo? Když to tak řeknu. Já to nepotřebuji. Já si klidně napíšu, jo? Ještě napíšu klidně korespondiák někomu. Ještě snad pošta funguje. Když to si ale to spíš, prosím tě. Jo. ale jo, říkám to jenom jako obraz. Než jo. To úplně zničí. No. Takže můžeme dělat různý kroky, máme různé možnosti. Nemusíme se nechávat jim ovládat, jo, nějakým hezkýma řečma a nějakých lidí. No to pak přeskočí do té roviny telepatie, tak už to tak. Bude rychlejší, no to ale bude, vnější. Protože on se připravuje ten kvantový systém. Jo. Ano. Jo, některý lidi, kteří s tím pracují, třeba, jo, třeba já nebo jiný lidi, už dokážeme kvantově pracovat s nějakýma informacema.
Jo? A třeba cítím, že babička je v nemocnici pořád, jo? Tak říkám, no babi, posílám ti energii. No? Pak tam jde za ní manželka a babička je úplně v pohodě. Jako, že se probudí ráno a jako, že se jí chce chodit. Jo? A večer by říkala, že bych nejradši umřela. Jo? Takže, jo? Že to jde. Poslat energii, můžeme to dělat různýma způsobama. Jo? Něco jako musíme zapřít v sobě, musíme projevit nějakou úctu, nějaký soucit, nějakou lásku. Není to povinnost, ale je to příjemný, je to krásný, je to štěstí a radost, když můžeš někomu pomoct. A ten, kdo to nechápe, tak ještě musí hodně na sobě přidat. Jo? Takže já bych chtěl právě, a i ten mimozemšťan, který za mnou přicházejí, tak já s nimi už mluvím takhle a oni jenom tak jako kejvají. A oni říkají, jo, ty máš pravdu, jo, jen se neboj, jak lidi jim to tam řekni, jo, takovýhle věci. Protože o tom to je tady, jo, nebudeme pořád se jako někde schovávat, jo. Říkejme si všechno na rovinu. Tak jako se ukazují těm neuši teď čím dál tím víc na rovinu, házejí si různý patky, házejí nám šestkový pusinky. No kdo jim o to stojí, my už nechceme. A oni říkají sami, my si na ty lidi dáme pozor. Tyhle lidi si můžou být jistí, buďte si jistí, že o vás vědí, kdo to dělá. Je jí hodně. Bohužel jsou i na těch lepších místech, jo, a tak dále. Umělci, výtvarníci, politici a tak dále. Ne, to už dlouho nebudete moc dělat. Takhle to říkali, jo. Jo, protože se sami ukazujete, projevujete se a ty normální lidi, kteří jako už toho taky mají dost, začnou vidět, že to je nějak moc. No a začne jim to docházet. Co to je? Proč to je? A k čemu to má sloužit? Jo, my se nechceme něčeho bát, my nechceme tyhle ty věci. Nechte si to. Jo, takže s tím se jenom musí začít. A já si myslím, že až tímhle tím se začne, až ty lidi začnou ty věci vypínat, tak teprve začne ta transformace. Ale v tom pravým slova smyslu. Protože budeme připraveni. Jo, pořád se teď stahujeme, pořád jsme v sobě, pořád ještě opatrní. Jo, máme ty strachy, které jsou tady desítky let do nás importované. Ne, už musí s tímhle tím končit to zlo. A všichni, každý zvlášť, musíme proto něco udělat. Nikdo za nás nic neudělá. A jestli se máme transformovat, aby jsme byli navždy transformovaní, tak to musí být do nitra, do jádra bytosti. A nejenom na povrchu. Jenom to vypadá, jako že to nosíme na tričkách. Ne. Musí to z nás pramenit. Musíme svítit tím chtěním. A to všechno je možný. A jenom se musíme odhodlat. A oni říkali, na to my čekáme. A všichni se na nás chodí dívat. Já mám tolik zvláštních návštěv. Takových lidí, který jsem ještě neviděl. Takže je vidět, že to je velký zájem. A jestli ty lidi toto chtějí vidět, to, co já mám, jo, tak mě musí pozvat samozřejmě. Já nemůžu, jo, něco zase takhle dávat někde, aniž by proto nebyl vytvořený k tomu nějaká motivace. Od těch lidí to musí přijít ke mně. I k těm mimozemšťanům. No, protože já jsem jejich zástupce svým způsobem. Jo, takže oni musí vyvinout tu aktivitu. A když přijdou a řeknou, hele, popovídá o tom, tak já jim řeknu úplně všechno, co budou potřebovat. Slyšet. Já jim to nebudu říkat do televize. Jo, musí přijít sami. Těma nožkama. Čili nejlépe, kdyby se ti pozvali do nějakých svých skupin? Já rád přijdu, když ty přijdeš skupiny do těch měst. Nebo lidi, kteří jsou na váškách, nevědí, jak začít, jak rozjet tu skupinu. Jo? Jestli si myslí, že bych jim mohl pomoct, tak je to, může se to stát, že to nemusím udělat já, ale jenom, že přijdu a že oni vyvolají to chtění, tak to spustí ten řetězec a ty věci s ním dojdou sami. Takhle to moc třeba brát. My jsme jenom prostřednictví, malí páni, ale můžeme být jako velký pomocníci, jo, zároveň. Takže je to potřeba takhle brát. Jo. Tak kdo chce něco vědět, tak si na to musí hledat. Tak jako lidi na tom internetu. Si nějakou informaci, tak ji musím přes ní se nějak proškrábat k tomu jádru. Jo. Pak ji dostanu a mám ji. A teďko takhle, protože nechceme, aby to šlo toto cestou, aby to nešlo tím internetem jako takhle, až tak. No, to jsou všechno, i to naše povídání jsou takové ty důležité body, které jako mají ty lidi jakoby rozhecovat, jo, ukázat, že tady se něco děje, že tady se něco připravuje, jo, že to není jenom bla, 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 ale že to je fakt. A teď už je to fakt. Jo, já to tak svítím a proto taky jako i podle toho chovám. Jo. Musím to tak říct, že jsem před lety jako měl taky víc obav, než mám teďko. Teďko do toho jdu, jo, jak se říká. Na tvrdo. A oni to vědí, tak proto se mi klidně odhalují, jo. Že nějaký typři, maličký, velký, střední, jo.
Jo. I ta naše rasa, to jsou takový krásný blondiáci. Jo. To je, Lira. No, lizaní, ale každá ta oblast má ještě své skupiny a své tohleto. A já patřím do skupiny jako civilizaci národů typu Ahiel. Jo. Ahiel, to jsou mimozemšťani, oni jsou tam další, Zirgon a tak dále. To jsou všelaký typy mimozemšťanů, který vlastně tady byli a vždycky pomáhali. Jo. A ty Ahiel jsou jako my. Jo. To jsou ty... my říkáme, jakoby, že to jsou plejádský typ. Oni nemusí být spleját, ale jsou to ten typ, jsou to ty blondiáci s tou krásnou světlou pletí, bez těch pupínků, jo, potom těle a tak dále. On je čistý, jak se říká, protože nemá co. Všechno dýchá, všechno je v pořádku. Všechny orgány, všechno, co mají, funguje na správní úrovni. Jo. Tak co by tam mělo něco narušovat, že? Nemají špatný prostředí životní, jako u nás kyselý deště, chemikály, ozony, smogy všech typů, elektronické smogy, tovární a auta, takový ty věci, že? To tam oni nemají. Oni jsou na jiné bázi, na jiné úrovni. Všechno, co oni používají, naopak ty prostředky z tu planetu jich zlepšují. Jo? I tím, že se pohybují ty jejich lodi, tak vlastně dochází k tomu výření těch energií, o tomu přinášení čerstvého vzduchu. Jakoby, jo? Pomyslně. A je to tak, jo? Protože oni na tom stupni pracují. Jo? My jsme se od nich postupně budeme dozvídat víc a víc. Jo? No, že to tak je. Jsou tady opravdu připravení a oni třeba některé ty frakce jako teprve čekají. Jo. Co čekají? No, čekají na ten první, na nějaký základní jako impuls, jo, od nás. Jak začnou lidi jako přibývat, jo, tak to veme ten šmůník. Jo, jako, a to bude přesně ten magnet a oni jako už říkají, jako my koukáme na něco, třeba to byl televizi, jo, a, nebo v kině a říkám se, jo, už aby to dopadlo, aby už ho odnádili, jo, to nějakou detektivku, tak oni taky jako říkají, a zase ne, je, to nemá šanci, jo, takový, oni si taky hrajou s tím, jo, oni nás tak jako vnímají, jo, oni na nás jako naše energie, oni nás nevidějí jako ty lidi, oni nás vidí jako ty barevní světla, jo, a buď svítíme, nebo blikáme, a nebo nesvítíme vůbec, jo. Jenom černý body, který se jako klimky mácejí v tom světě. Jo, jako do té práce, když se podíváme ty staré časy, bandasku, karbonátky a do fabriky. Jo, jo, takový ty ráno u těch trafik, jo, u těch lahváčů. Tak jo, tohle to jako musí skončit. Jo, to už není. No, takže oni vidí takhle tyhle ty rozdíly, jo. Oni ty černý, ty bytosti, ty světlí a tyhle ty říkají, jo, tebe postrčím, jo. Ten se nedívá, tak tě posunu na ty šakovnici, jo. Jsi připravený, za chvíli můžeš dát šach, jo. Nebo něco takového. Takže oni hrajou takovéhle hry s náma, ale nemyslej to, jako by to bylo, že by to byla hra. To jenom jak říkám, jako, aby jsme to pochopili z lidského pohledu, že to je jako nějaká hra. No, to je vážná věc, jo. No, oni to tak dělají, oni tak jako to a něco udělají, že tak přijedeme příští rok. Já si taky pamatuju ze starých časů, když oni se mě dotknul, jo, a teď mě skákali různý obrazy a teď jsem viděl ty události a co jsme dělali a říkám, no, tak podlítneme tam budeme něco a vrátíme se sem později, snad se to rozhýbe, myslím, že má čas, jo, a tak dále. No a když jsme se vrátili, tak jsme zjistili, že už tam byli zase jiný, jo. Že toho okamžitě někdo využil. Protože jak nejdeme do toho hned, jo, jako takhle, necháme tomu příliš to, tak se tam dělá skvírka, mezerička a už tam ty dva prstičky, zakryje tam celá ruka a bum, nějaká bytustka se tarče dostahovat. Jo? Ne, jo. Taký archont, jo. Třeba. Ano, ano. Jo? Takže takhle to funguje. Takže tohle to je něco, co na čem máme teď pracovat. Když budeme mluvit o transformaci. Jinak. Ty jsi v průběhu rozhovoru mluvil o České republice, jak jsem tenkrát dopadl ten meteoroid a mluvil jsi v souladu s tím, že teda jsou tady nějaké jakoby osy, kde jsou vlastně body, kde jsou vstupy do planety a tak dále. V čem je Česká republika pro ně zajímavá? No, protože v našem tom vlastně se svým způsobem jako prolíná jakoby vnitřní a vnější svět, jakoby ty průsečíky tou planetou jsou v určitých obodech se jakoby setávají v určitým místě. Ano. A je to čirou náhodou v této oblasti, jo, kde vlastně vznikl vlastně tím dopadem, jo, nějaký základ. Vlastně
i tím tlakem. Ten odpor, jakoby. No, nějaké by... Brána. No, brána, nebo tím portál. Tlakem začaly růst krystaly, které začaly postupně vyzařovat pozitivní různé energie, byly přenesené určitý prvky, které spustily, jo, to čištění, začala vznikat ta záhněda, nebo ty křišťály, jo, Česká republika má unikátní acháty, že a takový tyhle ty, jako náš kámen, jo, český granáty, to jsou všechno věci, které vznikaly v těmhletím, v těchto případech, jo, a mají v sobě právě tu určitou sílu a to vyzařování, jo. Ono totiž od minulého roku byl natočen, myslím, že pětidílný seriál, jmenuje se Vědma, dávali to teda jenom na Vojo. Ale ten je právě o tom, že to zlo tady mělo v České republice, konkrétně v Praze, natáčeli to na Vyšehradě, portál. A tady vždycky skrze ten portál se vynořili a zase se vrátili. Proto se na to ptám, protože vlastně je to koprodukce česká a slovenská, tak to tam jasně vyznělo, že tady je portál, kudy vlastně vystup, prostě portál do těch dvou světů. No, taky to takhle máš, jako vnímáš to takhle, nebo mimozemštění to takhle vnímají? Určitě to tak nějak vnímají, to jsou to tyhle ty místa, které jako my považujeme za centrální místa našich dějin, historie vzniku národa. Jo, protože ten Vyšehrad konkrétně, že má něco společného, ale větší síla samozřejmě, jo, bylo na tom Žiži Pahorku, že? Ale ten portál, o kterém ty mluvíš, tak to je vlastně ta studna zasypaná v tom Vyšehradě. Víš, to je ta studna, když projdeš tou bránou od toho katedrály na první straně, tam takový tohle, tak to bylo ta, tehdy to bylo ta, to už je uzavřený, jo, už je to vypnutý. Takže ten jako ten negativní portál už tam není, ale pochopitelně se vždycky najde nějaká skulina nová, takže oni ty síly sem pronikají, anebo noví nemůžou, ale dostávají nějakou spruhu, nějakou odporu a můžou se jakoby víc roztahovat, protože se, jakoby, když to tak řeknu, temní celého světa, spojte se, jo? Jako kdysi ty proletáři. Jo, jo. Jo, takže oni takhle jako se začali propojit, zjistili, že jakoby ven nemůžou, že jsou z toho vnějšího světa držený a jsou pod kontrolou, protože jak se některý ukáže někde tam, tak ho hned ho čapnou. Ano. No. Já jsem dokonce mi byl ukazovaný, jak to dělají. Jo? Já jsem neviděl přímo to chytání, ale ukazovaly mi ty kontejnery. Jo? Přiletěla loď, jo, která čirou náhodou prolítla z toho světa nějakého, pravděpodobně z vesmíru, nebylo to ze Země. A měla na ty nosy, byla to vlastně trojúhelníková deska, jako loď, trojúhelníkového typu, a na ní byly tři obrovské kontejnery, lapače. Jo? Což je velmi zajímavé, že oni udělali tu fintu na některé tyhle ty, které se nechají nalákat, protože oni taky ty lidi, který, nebo ty duše, ty bytosti, které jsou v těch lidech, nebo něco, taky mají ještě pořád takové nějaké ty zlozvyky, ty lidské manýry a takové ty věci. Tak oni udělali takovou fintu, že jsou naladěný ty lapače na určitou frekvenci. Tak jako třeba v Tibetu jsou takové stoupy s takovýma trojzubcema, jo, tohle to stojí a když letí okolo démon, tak to začne vyzařovat takovou určitou energii, která jako ho jakoby přitáhne k tomu, on se tam jde podívat, jak se tomu přiblíží, práska je vevnitř, jo, a už se z toho nedostane. Takže oni mají obrovský tyhle ty kontejnery, které jsou třeba naladěny na ty šedy, na ty reptiliány a na takový různý tyhle ty typy archonského typu, tyhle ty, jo, ty temnější, který spolupracují s nima. Tak, že oni vysílají jako v nějakých frekvencích a oni říkají, jsme doma, to jsou kámoši, jdeme se podívat, jako, volají nás, oni volají jejich vibraci, jejich hlášení, jo. Jo, domů k nám něco tohle stavu, jo, tak domů, bum, a jsou tam, jo. No a normálně tak lítají, třeba když ty čistili, když se prodělalo to čištění, tak lítali vlastně po celé planetě všude možně, na té oblasti, kde se ty ukazovali. Ano. Vždycky tam zaspívali ty písničky, jakoby tu. Jasně, jo, oni se tam nachytali na to a bum a takhle byli, jo. Takže ty, co se nechali nachytat, tak jsou jako už pryč, ty tady nám už nehrozí, jo. Dopravdy bylo prý hrozně moc. To bylo. No, protože celý ten běh a ty doby, co jich tam narostlo, jak se množí. To jo, a byla to docela dřina, vej, to všechno pochytat. Takže točko. No a teďko už jsou tady takový, který, na který se musí jinak, který už se nenechají opět tou písničkou. Přesně. Takže oni vymýšlejí nějakou metodu, jak je odhalit, aby se sami vlastně odhalili. A ta pas sklapne tím, že se vlastně ukážou, kdo jsou. Ukážou se podle poludu, že? To, co dělají. Takže vidíme, co někdo něco slibuje, co nedodrží to, tak je vidět, že má, že jako, jo,
není něco s ním v pořádku, že pravděpodobně bude on, který je potřeba ty pasti taky chytit, jo. No, jako to jsou třeba, dejme tomu, a kdybych to převedl úplně trošku jinám, tak řeknu třeba, dejme tomu, nějaké předvolební sliby. A pak se neplnějí. Jo, jako vůbec. Jo? Ale to už je úzus, tak, ne? Takový no, docela. Tak, no jasně, ale to je právě, že se to začíná ukazovat. Jo. A oni se sami vlastně takové jako likvidují. Mm-hmm. No, protože se začnou přidávat další lidi, to vidí. Jo, teda jedna země, druhá třetí, a řeknou, toho nechceme, chceme něco jiného a tak dále. Takže je vidět, že nějak to probíhá. Jo? Nemůžeme předbíhat, říct tak, jak to dopadne, co se děje, ale jako otevřený člověk jasně vidí, že to nějakým směrem jde, jo? Mm-hmm. To nějak pokračuje. Ano. Takže tak. Takže v tomhle to máte jistotu, že to skončí s váma. Jo? Takže tak. Ale je dřív nebo později, jo? Ale skutečně to taky se připravuje, že to takhle dopadne. No a když tady budou opravdu jako hodně ty, kteří jako už budou propojeni jak dobře, kteří řeknou, veme to zpátky do svých rukou všechno, no tak budou vlastně pozváni k tomu, k té hostině a ty, kteří budou moc přijít, tak, jo, tak si budou moc na to smlsnout, jo. Jakože si je pochytají, nebo no, obrazně, jo, ty duše, nemyslím ty. No, to nikdo nestojí, jo, zašpinit. Já si myslím, že to moc nechutná. No, takže tohle to je ta budoucnost. No. No, co ještě bychom k tomu tomu řekli, co se děje? Teďko je toho vlastně hodně. Já si myslím, já že se právě tě prostě znova pozvu, co ty na to? Na pokračování. No tak když mě pozveš, tak rád přijedu. Když budeš moc určitě, přijet, tak určitě. Když budu moc, tak jako rád určitě přijedu, protože já, když nepřijedu, tak není, protože bych nesměl, ale že nemohu. No, já jsem se snažila taky to divákům vysvětlit, když psali, kde jsi, tak že opravdu tak ještě pořád tady mám to tělo, které jako musím, no, nějak upravovat. Už to přestává někdy fungovat. Ale teď jsi v dobrý kondici. Jo, myslím, že jsem v docela dobrý kondici, že jsem se vrátil k tomu. A hodně mi přemohla příroda, jo. Jo, že jsem se teda jako musel odpoutat od těch starostí, od těch stresů, od těch útoků a takových věcí tím, že jsem chodil do té přírody hodně, jo, ve té přírodě. To si asi lidi nedokážu. Meditovat s tou přírodou, no, pozorovat, jo, tu přírodu a uvědomat si, jak to probíhá, jak to je podobný s náma. Jo. Zase mě to učí spoustu věcí. Jo. Ta příroda každý den nám ukazuje nové a nové věci. Jo. Nebo když ne úplně nový, tak jenom si jich teprve všimáme. Jo. Jsme si jich nevšímali spoustu let a teď nejenom třeba vidíme, jak to probíhá. Jo? Jo? Třeba když řeknu takový příklad, jako že ta příroda začíná se poučovat. Jdeme tomu, u nás před nějakou dobou byl nějaký myslivci, jo? Myslivci se rozhodli, že vybijou nějaké kačenky, jo? Podle Moravy, podle řeky. Přestože pro něj nic nedělají. Jo? Tak jakože mají na ně právo, jo? Protože jsou myslivci, ne? Oni mají zákon na své straně. Takový no, že si to taky možná i zaplatili. No, jasně, když mají ty pušky tak drahý a ty všichni si, jak si je bouchnou. Že? Je to jasný, jo? Vím, jak to je. Jo? No, jasně. To bylo kdysi dávno taky tak, je to pořád stejný. No, takže oni se dohodli, že to udělají nějaký datum, jenže ta příroda už jakoby to cítí, že se něco takového děje. Podletěli. A no, já jsem to jako, protože jsem si to taky dozvěděl, tak jsem pořád tam chodil a taky jsem jako říkal, je, měli tu těch kačenek. A proč jsem jako ty přírodně něco takového říkal? No, ona to opravdu jako by nějak vzala a ty kačenky to dostaly vidět. Takže při prvním bouchnutí, co jsem slyšel, tak většinou té kačenek odlítá od té řeky do jiného lesa. Do království, do takového lesu, kterému se říká království. Jo? A už se nevrátili. Jo? No a oni tam bouchali jenom pár tak kuráčů, který to nestihli, se střelili, oni si naplánovali konce počet, že jich se to zastřelit. Jo? To je zajímavý, že? No, to jsem samozřejmě nepovedl, takže ta příroda zkrátka to vzala po svým. Už jim to nedovolají. Kdyby proto něco dělali, ale oni proto nic nedělají. Jo? Příroda se taky brání, viď? No, protože, jo, protože ona taky do toho patří. No, ona tady byla dřív, ona tady na rozdíl od nás doma. No, ona tady doma. My jsme tady na záštěvě, my no, jsme tady ty cizí. Parazití, když to tak řeknu. No. V té přírodě. A dobře, že se brání. To je konečně. Konečně. Už to měla udělat dávno. No, takže musíme to dělat všichni, protože jsme taky součástí a měli jsme si říct jako příklad toto, že ta příroda taky to dokáže. Když to trvalo taky, jo, tak my to taky dokážeme, jo. Dokážeme se ubránit těm tím věcem a nesmí nám zabránit čemu, aby jsme se povznesli a byli jsme na vyšší frekvenci, na kterou máme právo, protože my jsme lidi, jako byli spořeni pro to, aby jsme byli součástí vlastně toho vesmírného národa. To, protože sem pořád chodíme vlastně odtamtáť, jo. Ta země je vlastně škola.
To jsem čekal, že mě potom, aby jsme se naučili něco kolem té hmoty, že? Přemýšlel jsi někdy nad tím, kolik tady je zástupců civilizací na planetě? Kolik jich tady je? No. Já už to nedokážu ani počítat. Já dělám Andromedanu, samozřejmě těch tady nejvíc, ale počítá se to nikdy? Hodně se právě přidali teďko jako různý... v těch lidských tělech, odkud tady všude ty duše jsou? Přemýšlel jsi? Samozřejmě to je to, celý to naše okolí, co se týká Mléčné dráhy. No. No a v ní je zkolik 400 miliard nebo kolik planet, že? Takže se začíná předpokládat, že se začínají probouzet a že už se to přidávají 100 tisíce civilizovaných národů, za chvíli to budou ty miliony a ty miliardy, až to budou úplně všichni, jo? A potom to bude vlastně ta jednota. Protože pořád všichni platíme, dokud vidíme tu hmatatelný svět, tak to je pořád naše dimenze, že? Náš svět. Tak to všechno, a tam je tolik národ civilizací. Tolik, ani netušíme. Teprve teďko přicházíme, nebo oficiálně i vědci zjišťují, kolik existuje exoplanet, který jsou schopný na sobě život. Jo? Je strašně moc. Jo? Ten se objeví 10, 20, 100 nových, jo? Každý měsíc nějaká. Jo? To je furt, jo? Takže se nakonec ukáže, že ten vesmír je celý živý, jakože je, akorát je v různých úrovních samozřejmě. Jo? Protože, samozřejmě. No, nahoře, kde je zima, tak tam jsou zase sebe takový, který jsou třeba jako, kterým zima nevadí, jo. To je nakrevní, nebo tak. Nebo, tak potom teď nepochází, nebo když tam měli třeba původně život, jo, krásný, a díky nějakým problémům nebo nějakým válkám přišli v atmosféru, tak se přesunuli, vytvořili si to tam, jo, ale oni věří, že se to dá opravit, že to postupně na tom pracují, začínají přilítat jiný, který jim pomáhají opravovat jejich planety, no, oni zase můžou jít na povrch, jo, a tak dále. Ano. Takže, a můžou se soustředit potom teprve na nás, že? Protože kdo má starost sám u sebe, tak nevidí nikoho. Samozřejmě. Jak lidi. Samozřejmě. Když se mám špatně, tak mě nezajímá soused. Mm-hmm. Pavlíku, co bys chtěl divákům k novému roku vzkázat? No, tak nový rok se vlastně blíží a oni nás už budou vlastně my tě pustíme na 1.1. To je taková tradice. Takže vážení přátelé, to, co vlastně teď posloucháte, tak uslyšíte na nový rok a to, co máte slyšet, tak to dělejte po celý nový rok. Buďte svý, buďte vy, buďte ti, kteří se na zem přišli pro to, aby něco se naučili, něco pochopili a kteří chtějí pomoct této planetě, tomuto životu, celým tomto vesmíru. Jo? A tomu vám pomáhají Stvořitel. Pavlíku, prosím tě, ještě, když budu mít lidi zájem tím pozvat k sobě, ať do domovu nebo prostě do nějakého centra, kde se ti mají pozvat? Na mail nebo dáš tam svoje telefonní číslo? To by byl strašně rád, byl by šťastný, kdyby mě někdo pozval, protože to by znamenalo, že vlastně mají sami zájem nějak něco dělat. Takže se mi zase ozvěte jako vždycky, pokud dáš za toto video zase ten e-mail můj. Určitě, tak chceš mail, jo, ne telefonní číslo. Telefonní číslo dám až těm lidem, kteří se mnou skutečně budou chtít setkat, tak ano. Aby se mohli komunikovat, tak dostanou to číslo ode mě. Takže se tím mají ozvat mailem a ty už to potom jo, s tím mají komunikovat. Jo, a my se společně už domluvíme, jak dál. Takže když to budou chtít udělat, to udělají. Je to pro nás, pro všechny, přátelé. To už nějak domluvíme. Hlavně, aby se mi ozvali, jo, já budu okamžitě reagovat a domluvíme, co oni budou chtít, já to udělám, co budu moct, přijedu, když budu moct, kamkoliv a uděláme, co je potřeba. Výborně. Společnýma silama. Děkujeme ti za rozhovor, držíme ti ve všem palce, ať jsi zdravý, plný síly a energie. Jo, takže tak, mějte se krásně, zdraví vás, Eliel, a mějte se.